Tak já vás opět vítám tady u nás, hlavně naše diváky online. Určitě už jste slyšeli, že se nacházíme v nádherné vile Siesta Casa, která spadá pod společnost Siesta Labs. A právě z této společnosti tady mám zástupce Karolínu Krámkovou. Ahoj. Ahoj, ahoj. Já tě tady vítám u nás na sále. Děkuji. Začnu už opět tradiční otázkou. Jak vaše společnost pomáhá studentům být lepší? To je zajímavá otázka. Já musím říct, že Siesta Labs se jako aktivně a primárně nevěnuje vzdělávání studentů, ale aspoň v tomhle rozsahu, jak můžeme k tomuhle přispět, je, že třeba už hostíme druhým rokem pražský barcamp. My obecně považujeme samozřejmě vzdělávání mladých za velice důležitý a tak se chceme zapojit nejenom takhle třeba pasivně, že poskytneme ty naše prostory, ale třeba, že i dáme mentory nebo podělíme se o ty naše zkušenosti, jaký to je vybudovat si kariéru třeba v té oblasti IT, která je pro nás právě vzhledem k tomu biznesu, kterému se věnujeme, stěžejní. Znáš nějakou jinou akci podobnou barcampu? Neznám, to je unikát tohle. To je přesně ta otázka, ve kterou jsme doufali, odpověď, ve kterou jsme doufali, ano. Ne, vlastně jako klobouk dolů, co pražský barcamp dělá, protože ty speakři, který tady jsou, jako obsah těch přednášek, je to hrozně fajn a myslím si velice přínosný pro všechny účastníky. My jsme třeba, můžu říct ještě z naší zkušenosti, jsme pomáhali s tvorbou webových stránek pro jednu vzdělávací metodiku, která se jmenovala Skills Builder a ta právě pomáhala základoškolákům při osvojování si různých soft skills. Takže tady to bych taky ráda vypíchla, protože to nám bylo taky velice sympatický, ale pražský barcamp je prostě jenom jeden. To my víme, nebo doufáme v to. Co si myslíš, že je takový tvůj pohled na to, co současní studenti potřebují pro to nastartovat si svoji pracovní kariéru? Já v tomhle budu možná trošičku kritická, protože já ještě mám takový svůj teď vlastní projekt vedlejší, který se jmenuje Nekrachni. A to je vlastně studentský projekt dvou středoškoláků, Marušky Šimunkový a Kuby Rychlýho. A ty se právě pustili do nekonečného dlouhého boje na revizi studijního systému v oblasti finanční gramotnosti. Takže my tam vidíme, a nejenom v té finanční gramotnosti, ale velký potenciál pro tu revizi těch studijních výukových programů a materiálů. A tam si myslím, že je opravdu jako spoustu prostoru, co dohánět. Nicméně samozřejmě, a tady už několikrát omílané, ty praxe. Určitě by bylo fajn, aby ta škola myslela na to praktické zapojení studentů, aby se osvojili ať už ty řemesla, jiný profese prostě na vlastní kůži co nejdřív. Nějaká tvá rada našim studentům, našim sledujícím k tomu, jak se nebát, jak začít být aktivní, jak se sebou začít pracovat? Nečekejte a dělejte hodně nepříjemné věci. Ne, vážně, mi tady to hrozně pomohlo. Já si pamatuju, když jsem třeba šla na takovou simulaci zasedání OSN, neuměla jsem pořádně šblepnout anglicky a bylo to prostě vždycky mě hrozně tady ty věci, které mě posouvaly z té komfortní zóny a fakt jsem se toho hrozně bála a nechtělo se mi a tohle. Tak ve finále já jsem se potom cítila jak prostě super woman, protože jako dalo mi to hrozně moc a najednou se člověk cítí, že zvládne fakt úplně cokoliv. Takže nebát se vystoupit z té komfortní zóny a neotálet. Ono to prostě fakt ten čas hrozně letí a pak se jako člověk vždycky lituje jenom těch věcí, které neudělal a neskusil. Ty jsi možná teďka následující otázku tak z části zodpověděla, ale máš nějakou radu, kterou, když teďka zpětně si to takhle přehráváš v té hlavě, kterou víš, že bys třeba ocenila, kdyby za tebou někdo přišel a na začátku té pracovní kariéry, potom co jsi dostudovala nějakou školu, ti řekl? Rada. No určitě to, co už jsem zmínila, jak jsi říkal, ale koukla bych se. Tady už vzniká jako spoustu, ať už pražský barcamp, nebo je tady jako spoustu, nebo si myslím dalších jako aktérů, který můžou dát spoustu užitečných rad v jakýmkoliv oboru, v jakýmkoliv směru. Takže opravdu jako koukat se kolem, koukat se i do těch míst, kam by vás to třeba normálně nenapadlo. A já teda vždycky nedám dopustit na network. Budujte si kolem sebe tu síť kamarádů, rodiny, prostě kolegů a tak dále. To jsou všechno jakoby skvělý kontakty, které vás můžou někam jako posunout a přesně z těch různých směrů můžou přijít hrozně moc užitečný rady, který pak třeba využijete.
můžu jedině souhlasit. Já i dneska tady vlastně jsem přes kamarádku, přes nějakou tu svoji síť vytvořenou, takže určitě z vlastní zkušenosti můžu souhlasit. Moc krát děkuju, to byla Karolina Krámková ze společnosti Siesta Labs, v jejich krásných prostorách si dneska nacházíme.